Informativní dopravně provozní systém pro lokalitu Bedřichov a Janov nad Nisou je dokončen. Jeho cílem je informovat občany o tamním stavu dopravy či o možnostech parkování. Máme systém, který informuje řidiče na příjezdu od Liberce, od Jablonce, od Stráže nad Nisou, na všech příjezdových cestách do Bedřichova, do Janova, o tom, že parkoviště jsou plná, že nedává žádný smysl tady hodinu čekat na to, až se uvolní a že k cestě do Bedřichova zaližováním za turistikou je v takové situaci vždycky lepší využít veřejnou dopravu autobusy, která je skvěle zorganizována. Dopravní systém se skládá z osmi velkoformátových aktivních značek, dvou meteostanic a pěti proměných značek informujících o obsazenosti parkovišť v Bedřichově, v Hraběticích a na Severáku celá instalace tohoto systému stála necelých 12 milionů korun. Akci financoval liberecký kraj a obec Bedřichov se podílela tím, že zpracovala projektovou dokumentaci a jsem rád, že po tolika letech konečně mohou řidiči získat informace o dopravní situaci v Bedřichově a okolí. Celý systém se skládá z několika komponent. Za prvé máme vlastně na všech parkovištích kamerový systém, který počítá aktuální obsazenost. Na vybraných místech jsou meteostanice, jedna na monitoring v podstatě povětrnostní podmínek, druhá na speciální vlastně na monitoring síznosti povrchu, teploty povrchu a tak dále. Všechny tyto data se předávají do komplexního informačního systému a potom následně všechny tyto informace dokážeme zobrazovat právě na těch cedulích, které vidíte za mnou. Velkoplošné proměné značky se nacházejí v Liberci v ulici Kateřinská a Jízerská, na české chalupě, na centrálním parkovišti v Bedřichově, v Jablonci nad ní jsou u silky, v Janově nad ní jsou u penzionu Uko, v hraběticích a Albrechticích Jízerských horách u pošty.